Na vyjazení? Ne! Monitor, jo, co tak ne? Ty král. Deka, nebo tohle. Třetí, vole. Oka. Vypadá. Ty pičo, vole. Pěkina. Vypadá. Ruční, moblej, vole, z výletu. Vypadá, doši. Ale jsem vypadá, vole. Ty už je nevypadej, vole. Sluchátka, vyprát, vole! Doši, vole. Sluchátka, Redečko, ano. Hele, Redečko, vypadá. Ty král. Nelíbí, vole. Co tohle? To je bičík na tebe, vole. Ano, vypadá. Sluchátka, zahodí. To kurva zmrzlo, vole. Vole, zahodí. Vyprát, vole. Vedle. Vyprát, vole. Ty teda čekám na účtu od tebe, trojku. Na to. Dáš. Já to ti zjišťuji sluchátka. Ať tady dám do pořádku. Kabel nějaký. Vyprát, vole. No druhý čekám další sedmičku, že jo? Za mě, to víš, že jo? A dělám do pořádku, vole. Volej, vylej. Vylej, vole. Vylej! A máš to tady. To je někdo viděl? Jasně, vole. Vyhodí, vole. Točíme to, vole. Pušti, vole. To je nějaký krém na boty, vole. Či to je? Viděl na boty, vole. Či to je tvoje míro? Ale tohle ještě. Krávo! Už je na... No, nevíš, kdo to je.